do té akce se zapojili velký oddíly s tím, že ukážou možnost, jak spolupracovat vlastně i tím, že na podobné akce budou chodit i vrcholoví fotbalisti. Shodou okolností tady dneska Slávě přivedla taky hráče, který hrajou nejvyšší fotbalovou soutěž. Tak máte možnost v podstatě zažít něco, co je zcela mimořádný. Z vlastního pohledu můžu říct, že i když my jsme byli malí, tak takovýto projekty nebyly, takže takovýto propojení, že si ty kluci v těch začátcích můžou zatrénovat i takhle s klukama, co třeba hrajou ligu, tak je to pro ně určitě obohacení a takovýto projekty jenom vítám. Házená maximálně 3 kroky a gol hlavou, ale jo? Já bych uvítal každý takový projekt, kdy vlastně ty zkušený trenéři, ty ligoví trenéři zavítají k nám do středních až malých klubů a ukážou nám tréninkovou jednotku a myslím si, že to je hlavně i zpestření pro kluky a naši trenéři se přiučejí novým věcem. Je to přínos obrovský hlavně pro ty kluky, že tady vidějí, že prostě ty ligoví hráči jsou normální kluci, kteří se tady s nima pobaví, zahrajou si s míčkem, zahrajou si různý hry a je to pro ně větší motivace potom se tady ukázat.